Což dnes doufej, ať všechno bude OK. Tady je moje ruka, ty mi spoděj, řekni co. Bylo to jako v pohodě, jsme si to užili, samozřejmě říkal jsem právě Bubeníkovi, že si tam měl nasamplovat ten potlesk, aby to bylo trošku, aby člověk měl pocit, že to někdo viděl a že na to reaguje, ale díky té obrazovce, kde jsme viděli ty lidi, tak jsme věděli, že tam někdo je, takže v pohodě. Interakce byla vzdálená, ale v dnešní době vlastně až tak vzdálená není. Žijeme s těma počítačima, chytrýma mobilama už docela dlouho, takže bylo jako doma.